Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Jak jistě víte, tak filmy značně zkreslují představu o tom, jak to může fungovat v reálném životě a stojí za spoustou mýtů, kterým dodnes věříte. A právě ty vám vyvrátím v dnešním videu. Tak se bavte a začínáme. Střílení s tlumičem není vůbec slyšet. Pokud již někdo z vás slyšel střelbu ze zbraně s tlumičem, tak určitě víte, že je to docela hodně slyšet a rozhodně byste tím vzbudili celý dům. Je prakticky téměř nemožné tlumit zvuk střelné zbraně. Co tedy dělá tlumič? Tlumič dokáže snížit různé decibely, aby ochránil váš sluch, a jeho úkolem tedy není vůbec zamaskovat polohu střelce. Ustřelení visacího zámku jednou ranou. Toto je vidět snad v každém akčním filmu. Vždy stačí pouze jeden přesný výstřel a dveře jsou otevřené. Doopravdy je visací zámek silný a navíc je vyrobený ze železa, takže by ho malá kulka nepoškodila. Záleží zde na tom, kolik kulek použijete a z jaké zbraně budete střílet. Jedna kulka klasické pistole by se od něj však odrazila a mohla by způsobit vážná zranění. Jenom si představte, kdyby se něco takového stalo v akční komedii. Parašutisté si mohou povídat během volného pádu. Ve filmech s nějakým zázrakem se podařilo parašutistům bavit o minulém víkendu a ovládnutí světa během volného pádu. Navíc se smějí, hádají se, vypráví si vtipy a slyší se navzájem, jako by byli ve stejné místnosti. Doopravdy to je nemožné, jelikož vám vítr znemožní cokoliv slyšet. To je důvod, proč parašutisté používají gesta. Odjištění pojistky granátu pusou. Herci to dělají, aby zapůsobili na diváky, protože to vypadá opravdu drsně. Doopravdy by však spoustu lidí nemělo žádné zuby a granát by měl stále pojistku. Pojistka je z kovu a při odjištění se musí pootočit, aby se zabránilo náhodnému výbuchu. Pojistku tedy můžete vytáhnout pouze rukama a i přitom musíte vynaložit velké úsilí. Záchrana z helikoptéry. Asi si vzpomínáte na akční scény ve filmech, kde se jedna z postav topí a hrdinsky k ní přilétne helikoptéra těsně nad vodou a je rázem zachráněna. Ovšem, ale tak lehce to v realitě nefunguje. Tonoucí člověk není obvykle schopný být hodně vysoko, aby se dokázal chytit podané ruky z helikoptéry, a helikoptéra z důvodu bezpečnosti nemůže být několik centimetrů nad vodou. Proto takové scény jsou nereálné. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj.